Mobilní telefon se stává naší peněženkou, kalendářem, digitálním úložištěm. Nosíme v něm své finanční údaje, cestovní doklady nebo informace o zdravotním stavu. Díky svému telefonu máme také přístup k celé řadě online služeb. Jak se ale pohlídat zabezpečení svého telefonu i obsahu, který v něm nosíme? Třeba pomocí těchto rychlých tipů. Základní překážkou proti zneužívání informací v telefonu je zámek obrazovky. Existuje několik možností. Vedle gesta nebo hesla, například i pokročilejší ochrana rozpoznávání obličeje nebo otiskem prstu. Data nebo Wi-Fi. Zatímco Wi-Fi připojení doma nebo v práci věřit můžete, v restauraci, na vlakovém nádraží nebo na letišti si úroveň zabezpečení nezjistíte. Pro osobnější a citlivé aktivity, jako je například platba přes internet, proto využívejte raději data od svého mobilního operátora. Kdo z nás nemá v telefonu celou řadu různých aplikací? I zde se ale objevují rizika. Mezi současné hrozby totiž patří aplikace z neoficiálních obchodů, fór nebo webových stránek. Stahujte tak aplikace pouze z Google Play. Určitě to znáte. Každá nová aplikace se dožaduje celé řady oprávnění k informacím ve vašem telefonu. Rozdávejte tato oprávnění aplikacím s rozvahou. Můžete je kontrolovat a měnit v nastavení telefonu. Chytré telefony jsou naší vstupní branou do světa sociálních sítí. S celou řadou podvodů se můžeme setkat i tam. Buďte obezřetní před lákavými nabídkami v příspěvcích i v soukromých zprávách. A nezapomeňte si zkontrolovat nastavení soukromí u vašeho profilu. Aktualizujte. A ideálně vždy a hned. Aktuální verze aplikací i operačního systému telefonu obsahují nejen nové funkce, ale také opravy chyb. A nutnou pojistkou je také antivirová ochrana. Mobilní telefon je takovým naším malým počítačem a i pro systém Android existuje malware, který může způsobit vážné škody. Bezpečnostní program v telefonu si nezapomeňte pravidelně aktualizovat.